Tak ten nejlepší gol, který jsem dal. Takže baby, další Manchester City, tentokrát se tady zaměříme na jednu dvojici, která včera totálně přejela 2-11 Chorvatsko, semifinál mistrovství světa, a to je Alvarez a Messi. Alvarez, kámo, co to tam dal za solovou akci, vybojoval penaltu, Messi, co to bylo za výkon, holy shit, kámo, to fakt bylo crazy. Takže dneska hrajeme kombinaci Alvarez-Messi, hoši. Alvarez, Messi. Dneska nemusíme řešit žádný přestupy, žádné věci v týmu. Můžeme se konečně posunout ve hrách. Minule jsme prodali Bernarda Silvu a Kevina De Bruyneho a přivedli jsme Frankieho De Jonga, takže pokud jsi neviděl minulý díl, tak se určitě koukni. Máme před sebou zápas Chelsea a sestava bude vypadat teda takhle. Máme tady poprvní naši nizozemskou trojici Timber, Gravenberg, De Jong. Nuno Mendes je trošičku unavený, ale to asi nevadí, to asi přežije v pohodě. Vinny zpátky v základní sestavě. Foden jako SOZ-ko pod tím Alvarezem, Alvarez útok a Messi pravý křídlo, který to stahuje víc jako ceně do středu hřiště, takže takový to, aby se to házal na tu levačku, však už to známe. Takže co to má Chelsea? Chelsea má vlastně toho Páťušika, hele. Chelsea má nějaký zajímavý tým? Má ani moc ne, hele, taková normálka. Uvidíme, jak nám bude fungovat Messi-Alvarez kombinace tady ve hře. Teďka se vlastně Alvarez s Messim střídali, oni si moc ani spolu nezahráli. Tu první sezónu, jo, když jsme Alvarez ještě hráli jako hlavního útočníka, když byl Haaland unavený nebo tak, ale teďka po první je máme takhle. Rozehráváme my, ale zápas to hádám asi nebyl úplně jednoduchý, protože Chelsea je na děleným prvním místě a má o pět bodů víc jak my, takže by to chtěl trošičku zabývat a dotáhnout se na ně. Cancelo, hele, počkej, co děláš, Araujo? Araujo to prodal, nebo co se tam stalo? Gravenberg na Alvareze, Alvarez De Jong, Mendes, ten na Vinnyho a pojď už jdeme, útok, klasický. Tam Frenkie De Jong. Jo, Loftus Cheek, jo, tak jsem po něm vyjel. Frenkie De Jong, Alvarez, Vinny na Alvareze, kámo, co to bylo za nahrávku, Vinny. A Alvarez, 1-0. Julian Alvarez. A mu ta nahrávka od Vinnyho byla dokonalá. A zakončení ještě lepší, Alvarez, let's go. Že 1-0 ve 25. minutě. To je docela pro nás dobrý začátek, po tom, co jsme tam teďka několikrát ztratili balon a utočili oni. Paťašik to zase bere sám. Ale Araujo tam zase je. Messi, tam jsou nabízí Cancelo. Kámo, ale no tak. Čo mi takhle vyjedeš po Messi, na tebe skočím. Messi na Vinnyho. Na Frankieho, Frankie. A to zakončení nebylo moc dobrý, ale tam byl faul, kámo, od něho. Tam fauloval Koulibaly. Dívejme se na to. A on to byl faul. Kde je penalta? Kámo, to není ani zblokovaná střela, to mi to ukradlo přímo z nohy. Nějaký Zaniolo, který utíká sám. Ale mi se vrátí obránce. Kámo, vrátí, ale... Ederson vychytal Páťušika. Kámo, to jsi nechránil, protože by to bylo ještě 1-1, ty vole, takhle v poločase, to by byl naštván. Pojď, Frankie. Pojď, Ederson to má. První poločas 1-0 pro nás, kam jsme měli snad jednu pořádnou šanci, ale ještě jsme ho proměnili, ještě že tak. A do druhého poločasu jdeme klasicky bez změny. Jdeme, se nevyplatí střídat v poločase. Vinny, kamol, a to bylo tady, že je úplně těsnej. Úplně těsnej. Sakra. Toho Nuna, že bychom dali, protože bychom tam Gomeze. To snad nemá ještě ani start, počkej, má jeden start vlastně. Ale fakt to bylo close, hodně close. A hodíme tam střídání, hodíme tam Gomeze, místo Nuna Mendeše a můžeme pokračovat. Damn, ty jsi mě poslali na páreček. Jak to, že ten Páťašik tak dobrý, vole. No tak to neudělal tohleto šík, jo, ale celkově, vole, se dostal dohromady šanci, vytváří akce i on. Nějaký dobrý, ne, v té hře. Kámo, třeba jako Arsenal mi přijde, že úplně jako zničili v té hře. Minimálně v této sezóně. Že jim tam neudělali úplně nejlepší přestupy a tak dále, ale ta Chelsea vypadá fosilně. Tak, Haaland do hry, Kunku do hry místo Messiho. Musíme naši argentinskou dvojici vyměnit za čerství hráče. To je tyčka, kámo, to se zbláznil. Takže tak. Ne. Kámo, takhle se to odrazí k Páťovi Šikovi, to snad nemyslíš vážně.
Tak větší lakeři by nemohli, hádám. No ty vole. Máme nějakých 25 minut. Na to, aby jsme dorovnali, ale dívej se, oni se nedohnat pro útoku. No a Páťaží 5 gólů v 5 utkáních, takže Páťaží ke do bomby. Gomez, nevím co tam dělá Gomez, ale utíkej. Tak ten nejlepší gol, který jsem dal. Takže já už nemluvím o štěstí, protože tady tohle je co, jako co se teďka stalo. Co se to teďka stalo, ty vole? 2-2, jsme zpátky ve hře už. Tak, Gravenberg, důležitý balon. Pouden, Kunku. Kunku Haaland už mu ukazuje. A to vyšlo, kámo. A Haaland urve to tam. Haaland je, kámo, neskutečná bestie. Dej se, jak to vyhrá ten souboj. To zakončení, kámo, boom. Mendy neměl šanci dochytnout ani náhodou. Takže pátek o 6 utkání, Haaland. Už dorovnal Páťušika. A teďka to ještě udržet, ale nejlíp. Haaland. Bude to hat-trick? Nebude to hat-trick, kámo, trefil to do Mendyho. Nestihli to, kámo, let's go, 3-2 na Chelsea. Haaland se nám rozstřílel, klasicky zase, to je přesně to, co potřebujeme. Tady někdo odchází pryč. Což už asi teďka není možné odejít, ne? Liam Delap, na 2 roky na hostování. No to stejně odjedeš brášku až v lednu, takže... Tady ještě chvilku počuluješ u nás. By možná mohl být v klídečku, ne hele. Hodíme tam tenkrát Haalanda. Messi mu už spadl rating na 87, kámo. Oh shit, Messi jde pomaličku do důchodu. Martinez do hry. Ještě někoho jsem chtěl vyměnit, Laporteho. Ten nehrá snad 3 zápasy teďka. Kámo jo, takhle by to asi teďka mohlo vypadat. Nebo chci tam dát ještě někoho? Asi ne. Asi ne, nechám to takhle. Martinez do branky, aby se zachytal. A hrát jen útočná akce? Ne, hrát nejdůležitější akce, jdeme na to. Oni mají penaltu. Kámo, přistám, že vždycky je penalta pro někoho tady v tomhletom. Nechápu, normálně penalty nejsou skoro vůbec a tady jsou penalty furt. No, to je prostě hloupost. Tady je vždycky penalta. V těch nejdůležitějších momentech by to měli trošičku spravit. Že buď je penalta pro mě nebo pro enemy team. Vůbec nechápu, proč to tak je debilně. Ale že jo, na Rodriho, balónek, v klídečku. Kámo, tak to bylo hrozný, to bylo tak... To je konec! 2-1. Kámo, ok, možná tohle bylo naposled, možná dám příště radši rychlou simulaci, protože... To je fakt taková, to je hloupost, to musel ještě do další FIFA trošičku vymakat, protože to, co se teďka jako stalo, co to bylo. Nejednou pískl konec za stavu 2-1. Takže jsme prohráli se Celticem. No, tak může být, ne? Takže máme za sebou zápas s Burnley. To by mohla být teďka rychlá simulace. Dáme tam znova takhle Haalanda, protože ten střílí go za gólem. Alvareze dáme místo Messiho. A dáme Laporteho místo takhle, to by mohlo, počkat, ale možná by to mohlo být. Ne kam, takhle to je ideálka, takhle to je ideálka. Máme se rychlou simulaci. Máme 2-2, co se děje, Haaland 2 góly, ok. Takže tam jsme na 5. místě, což není úplně ideální. První je Aston Villa, která ještě furt neprohrála, 6 výher, 1 remíza, 19 bodů. Kámo, co ta Aston Villa jako dělá? Zajímalo, kdy, za první by mě zajímalo, kde vzali peníze na Bernarda Silvu. Za druhý, proč jsou tak dobří. Kámo, chápu, že třeba, že ten West Ham je 6. Že má jako dobrou sestavu. Že fakt jako mají, ten West Ham má dobrý hráče a ta Aston Villa, to je fakt crazy. Kámo, máme před sebou Brighton, to je další stimulace, kámo. A neříkej mi, že ztratím body znova. 2-1. Kámo, zase to bylo close. Foden a Vinny, a to jsme prohrávali. Ale Foden dával gól a Vinny dával gól a díky tomu jsme, kámo, získali 3 body. Ta simulace, to je strašně zrádný, ty můžeš mít silný tým, jak chceš, ale prostě jsi schopný to tady klidně prohrát. No, ta tabulka nevypadá vůbec dobře pro nás, kámo. Neapol je poslední, Real Sociedad je první a my teďka s nima hrajeme a hrajeme u nich. To znamená, že to skoro jako musíme vyhrát, jinak oni budou na 9 bodech, to není moc dobrý. Tak necháme hrát zase, necháme to hrát Messi, Alvarez a máme tady i Martinez, takže 3 důležité Argentince. Gravenberg, De Jong budou hrát, Foden bude hrát. Nechám hrát Vinnyho, nebo tam zkusím dát, já tam zkusím dát Nkunku a takhle. A to by mohlo být asi všechno, ne? Messi ho necháme hrát, protože s ním, ať jsou tam ty 3 Argentinci, jako ten rating mu padá raketovou rychlostí. Že jo, hrajeme proti Realu Sociedadu, který je úplně první. 2 výhry ze 2 zápasů. Mezimco Neapol je poslední. A oni mají Freda. Kámo, takže asi budou silní, no, trošičku. 50 výher v kariéře, Luka Tifosi. Víš to. Kámo, Frankie, zkusíme s Frankie Mombu.
kámo, to vypadalo líp, než to teda nakonec jako bylo, no, ale to nevadí. Gravenberg, Alvarez, máme si ho, Messi si se už není vůbec jako skoro rychlej, ale furt to stačí, hele. Na Foudena. Kámo, zakončení, dobrý, dorážej, je to, není to gol, kámo, je to tyčka, no to splázil. Jako dorážka jen tak tak, no, gol to není, že jo. A tam je zranění, je to, jo. To něco by škodili, ale naštěstí je to jejich zranění, ne moje. Plus padli s Gravenberchem, co se mu stalo, no, ale sorry, je mi to líto. Ó, to byla špatná rozehrávka. Ó, tak kámo, moje kariéra skončila právě teď. To špatná rozehrávka, OK, ale tohle... Tohle, no ty magore. Tak a zrazu... Prohráváme 0-1. Tak bohužel, prohráváme 0-1. Na začátku druhého poločasu. Potom co nás jako tam trošičku vyšachovali. My jsme neměli dostatek štěstí na to, aby jsme dali ten gol začátku a ten zápas mohl vypadat úplně jinak, ale musíme pracovat s tím, co máme. Teď máme Kunku a kam Alvarez. Alvarez gol, kam přesně, tohle musíme dělat. Mendes to vytáhl hodně nahoru, Kunku, Alvarez, pravačkou, let's go. Když Alvarez teďka gol, tak tam musíme poslat Haalanda, že ten je čerstvější a já potřebuju to. A potřebuji týpka, který to vždycky 100% zakončí. Mendes, Haaland, Foden, Frenkie de Jong, kámo, škoda. Messi na Haalanda, kámo, pojď. Musím takhle z úhlu. Vole, jsem urval branku. Tak, musíme střídat. Musíme dát vinýho takhle. To by mohlo být v klidu. A potřebuji to udělat nějak. No, Frank je unavený, že kdo mi to tam bude rozehrávat. Tak na to dáme. Tak na to budu muset udělat. Dám tam i Timbera místo Araucha. Poudnáme si ho a už jdeme do vápna. Díkej tam, Haalande. Haaland. Messi. Messi na vinýho, kámo. Messi jak zabojoval. No vápně, skvělý. Haaland to sice ztrátil, ale dívej. Messi. Vybojoval balón, nahrávka, viny z první. Gol. Viny dávala i... První zápas gol, myslím. Jo, dával úplně na konci, jak jsme ho pustili do ty otevřené obrany vlastně. Unavený od obrany. No co? No, tak to bych se pěkně nasral, kdyby jako tohle byl gol. Nech tam jako takhle mohl projít přímo z toho, když rozehrál. Tam zase patičky dávají borci. Kam dívej, Vini. Je na Vinio. Vini nedotáhne to do branky. Že jsem nahrál na Alvareze, možná jsem měl střílet. A tam mají golman. Tam mají golman, takže bacha na to. Ale máme my, a to je Vinny, který uteče. Pořádá gol do prázdné branky. Jo. Kámo, ale jak... Vinny, proč to takhle točíš, proč to nekopeš normálně bodlem? Kámo, slavíme to, jak kdyby jsme vyhráli Ligu mistrů, ale... Jako byl to důležitý zápas, ne že ne? My jsme se dorovnali aspoň bodama. Takže Vinny zatím, kámo, nejlepší střelec snad našeho týmu. Kámo, já jsem úplně přešel 12-12 střely, jsem byl kámo, o třídu lepší. Slávka prohrála 2-1 s Lipskem, tak to je škoda. Kámo, Haaland tady říká, že má dobrou formu, že nechce sedět. On se naštval, jak jsem tam začal dávat Alvarez, ale to se jako vůbec nemusí bát. Bude normálně hrát jako základ, že jo, je to pan Haaland. Říká nás Sheffield United. Máme tady nějaký změny, co potřebujeme udělat. Mendes je unavenější trošičku, necháme ho teďka na střídačce. Dáme tam Gomeze, bude po prvním základu, uvidíme, jak mu to půjde. A jinak Alvarez dostane šanci před Messim tentokrát v základu. A Sheffield má Šeška, nadějnýho útočníka do budoucna. Haaland 7 gólů, bilance v soutěži 32. Haaland je prostě zvíře. Uvidíme, kolik teďka přidá gól tenhle ten zápas. Jak to napál ten borec tady, okay. Kámo, Sheffield je někde jako ke spodku tabulky, takže by to jako mělo být pohodlný vítězství, ale nikdy nevíš, že jo. Kámo, ten balon na Foudena od Haalanda, to skoro vyšlo. Kámo, dívej, Alvarez zabojoval. Alvarez na Vinnyho. Kámo, ale bohužel to nedošlo k Haalandovi. Pěkně Araucho. Velice krásně Araucho. Kámo, ale nehrajou ty týmy vůbec špatně, ta Premier League je fakt nabouchaná. Jasně, že Sheffield není nějaký tým, který by bojoval o evropský poháry nebo tak, ale... Haaland.
Gravenberg. Na Haalanda. Haaland bomba. Ty vole, to jsem málem. To kdybych kámo trefil od břevna třeba, tak kámo. Mezi nohama jsem mu to střelil. To byla taková divná animace, ty střely. No, jsme na čtvrtém místě. Chelsea jsme trošičku dotáhli do, na dva body. Za náma je Tottenham, který obhajuje titul, ale zatím i začátek taky asi nevychází úplně podle představ, hádám. Když jsem se koukal, tak Kane jim tam dává hromadu gólů. Kámo, počkej. Tam byla Araujo. Přečetl jsem to skvěle. Jo, oni si tam s tím nějak moc dobře neporadili, kámo, nějak zazmatkovali. Tu jsme s Fodenem, Finesku. Asi neměl šanci na úspěch, ale roh z toho je dobrý. A Foden je kapitán dokonce v tomhle zápase. To jsem ani neudělal já, by the way, ale zlobit se nebudu na to, nebo nezlobím se vůbec. A Haaland pojď zaber. Dobra. Vinny, Haaland už si tam nabíhá a je rychlejší. Až to nahraje na Fodena, který dává na 1-0. Haaland není sobec. Radši to dá do lepší příležitosti Fodenovi, který dává na 1-0. Již já myslím, že ten, i ten Haaland by to dal, podle mě. jak má dobré zakončení, by to dal i tak, ale... Druhý gol v 9 utkáních. Kámo, dívej na něho, druhý gol. Vinny na Haalanda. Haaland, kámo, ale ne, počkej, to chytl ten golman. To byla pořádná rána. Zbytečný faul a to bude karta tam potom mají. Ale hlavně to bude gól, ne? Nebude, kámo, Ederson je ready naštěstí, ale kámo, chyba na polovině hřiště znamenala obrovskou šanci pro ně. Vinny na Haalanda a to by mělo být 2-0. To je 2-0. Haaland si stejně připisuje gól na ten zápas a už je to 8. v této sezóně. Jo, to bylo jednoduché zakončení, co se budeme. Dal těžší góly. Tohle prostě s Haalandem, to prostě počítá, že to Haaland dá takovouhle situaci. To je bacha na nějaký centr z boku. Protože by to chtělo udržet čistý kontro. Čistý konto pro Edersona, možná. Co šeško? Dobrý Ederson toto. Kamo, to mohl vzít Edersona, ale proč jim necháváš roh? Zbytečná šance na gól. No dívej. Ederson teďka musí znovu zasahovat zbytečně. Kdyby to předtím vzal, tak žádný roh není. Ale Messi vyhrál hlavičku. Někdo to zablokoval a už je to daleko od branky a je to 2-0. Dopadlo to přesně tak, jak všichni čekali, hele, Cityčko prostě. Cityčko doma je crazy. A Fulham obral o body Chelsea, to je přesně to, co jsme potřebovali. Takže tabulka po 9 kolech vypadá tak, že Aston Villa pořád první a pořád neprohrála. Kámo, dostala jenom 7 gólů, 16 střelila. To je actually hodně dobrý na ně. My máme jednu jedinou porážku a to je právě od Aston Villa, takže kámo, že bychom šli jako o titul tady bojovali s Aston Villou. I záleží, jak oni to dlouho vydržou, no, ten tlak. Příště nás čeká Everton, Real Sociedad, to už jdeme do druhého kola Ligy mistrů, nebo do těch odvetných zápasů. Kámo, čeká nás United, ještě jsme United ze 3 zápasů neporazili ani jednou, takže doufám, že příště to konečně prolomíme. A čeká nás, kámo, už budeme příště vědět, jestli postoupíme nebo nepostoupíme ze skupiny. Tak jo, vidíme se zase zítra, pokud tě video bavilo, dávej like, dávej odběr, dávej zvoneček, ať víš, kdy vychází videa. Díky, že jsi dokoukal semka, pěkný den a čus. Člověku porývám svojich lidí na menáž, bo tutaj jeden, druhý, třetí to umírá po berách. Z levej suka dají dupy, z pravej říká kolega, tempo je přeči story, že už poznal rapera.